návštěvník neotevřených dveří ve vysílání. A nejlepší moderátor dnešního éteru. Nejlepší moderátor dnešního. No. Tak, Krištofku, budeme se spolu za chvilku bavit. Jo? No. Very good. Ano. Tak, Krištofe, nejprve odhlasíš Cranberries. Jo, prosím tě. Řekni, z kterého je to roku hlavně a pod jakým číslem je short verze. Přesně o 3:30 odpoledne, takto na den otevřených dveří hned Rádia Orion přeju pěkné odpoledne, tolik Cranberries s klasikou Zombie. No a já tu mám snad nejmladšího a nejlepšího moderátora českého éteru. Přátelé, ten nejmladší a nejlepší moderátor se jmenuje Krištof. Krištofku, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Krištofku, kolik máš let? Takhle. Kolik? Takhle. 2. Jo. 2 roky máš. Krištofku, jak se máš? No dobře. Dobře se máš, říkáš. Do školky chodíš? Jo. Líbí se ti ve školce? Jo. Matinka auta, no jo. Jo. A už tam máš nějakou holku ve 2 letech? Jo, jo. A jak se jmenuje? No. Jak jak se jmenuje tvá kamarádka? Krištofek nám malinko zčervenal právě teďka. Dobře, máme to i tatínka. Tatínku, jste pyšní na svého syna? Ano, moc. Že jo? A zlobí nebo nezlobí Krištofek? Ne. To jsem se ptal tatínka Krištofku. Ne. Ne, jasně, ukažte před. Tereza. Tereza, ano, naše asistentka právě teďka fotí. Přátelé, samozřejmě fotky z dnešního dne otevřených dveří budeme umědávat taky na Facebooku. Krištofku, pozdravíš mě slovem ahoj Kubo? Ahoj, Kubo. Ahoj Krištofe, ještě jednou ahoj Kubo. Ahoj, Kubo. Ahoj Krištofe, ještě jednou ahoj Kubo. Ahoj, Kubo. Čověči, ty by se s ním mohl živit, kamaráde. Tak za 10 roků tě tu berem. Teď Coldplay, A Sky Full of Stars na Hit Radio Orion. Krištofe, ahoj. Ahoj, Kristofe.